Hello there, tady Heres Lord a vítejte u dnešního videa z hry Minecraft. Ano, je tady po dlouhý době Minecraft a není to žádná pozvánka na nějaký server nebo ukázka modu. Je to, jak jste si mohli podle nás všimnout, nový survival nová survival série. A bude to v G světě Hexagon nebo Hexlands, což jsou hexagonovaný styl. Generovaný světa, zkombinovaný s různýma modama, podporou Biomes Plenty a podobně. A tady máte obrázek, abyste viděli, jak to může vypadat. Náš samozřejmě bude vám úplně jinak. Já už jsem si ho tady předtvořil. Jenom abych zkoukl, jak to vypadá. Vypadá to úplně nádherně, to je to náš šílený FPS, je to nádherně plynulý. No, a my se na to můžeme vrhnout, ne? Že dáme YouTube, se to pojmenoval, protože proč ne? Aby jsem věděl, který to je. Ten potím, to byl takový pokus, vím, co dělám. Ono to je totiž právě kombinací s modema, tak experimentální nastavení světa. No. A takhle jsem se tady spavnul, no. Tohleto jsou... jsem si to vzpomínal, to jsou planiny, to jsou takzvané wavestony, to jsou... když máte XP, tak se můžete dole portnout. Co pak to máme? Oh, okay. Wooden quill, wooden pickaxe, nová vojka, wooden axe, jabka a iron dagger, ok. A když se podíváme na toto, tak tady máme nějaký informace a nahoře máme taky nějaký informace. Protože jsem přidal mod, který se jmenuje Project MMO. Má tady staty, informace, nějaký věci, jsou tady perky, nastavení, skilly, settings, ty vole. Jo, bůjčko. Jdu vám svat staty. A prostě cokoliv děláte, tak vám to generuje, nahoře vidíte. Mě teďka to zvyšuje agilitu. Farmy. Alody. A farmy, tady to zvyšuje smooth cutting. No. A můžeme se do toho vrhnout, ne? Pak po krátkém střihu jsem zpátky, lagy byly vyřešeny, zjistil jsem, co se stalo. Pozadí jsem mi zapl totiž Google Chrome. Což není tak napříjemné. Takže. Já to rozeberu. Myslím, se to jo, rozpadne v uhlí. Tohle jsem on taky. Vexon bohužel neseberu, protože na to potřebuju ty. Na to potřebuju nedrajte, ale iron. Takže já bych se přesunul, teď když půjme. Ano, hej. Lepší vlek byl v agilitě, úžasně. Další waystone, hele. A další, ty jo. Co aktivujem? Jsou o to levely. Celá rozbitej. Hopla, hopla, hopla. Přesunám se tudy. A vy, renderu se nám další. Biomy. Já bych se vydal samhle, tam je na ten vrchní. Tady v bažině něco natěžil. Jehy. Tak, natěženo, sebrem to. To je farmer, není tohle to OK. Já tam má to. Tady se dostane na hodně asi. Poros. To. Takhle. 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 Nice. Tady jsou ovce. Tři bílí. Dvě bílí. To je za chlupou. Dobré. Nice. Tady dostala. Ně.
Tak, spím aspoň. Hele, rozhodni vás se. Nice. A... já teda budu mít. Ne, až budu mít postav, až na jedno místo, kde budu chtít prozatím jako být. Tak to, tak... vrátím zpátky ten survival. Nebo ne, to je survival. Hard prostě. Chce. Bílá, super. A do ruha. Nice, tak. Dobrý, tak máme matraš na postel. A fuj se ona. Tohle je dobrý tady ten les. Další, to těch slepic tady. Do sněhu je bojám, co mě rozhodně nechce. A, finally, možná bojám, kde se... au, zavedlíme, našli jsme bojám z toho, z jednoho modu, vypadlo věno, bojám z toho plenty. Fajn, takže možná se zabídlíme v bojem jsou plenty. A je to, bojem jsou plenty, já jsou tady houby, super. Já bych se zabydlil... jo. Super, je to vedle džungle. A pouš, ok, tam je úplně. Dobře. Minecraft Deep Ocean. Vrak lodi! Okej. Okay. Tady je obrovský oceán. Dobře, lidi, asi. Jdeme se pojít do toho vraku. Ale asi zůstanem tady u ty vody a já bych to tady protáhnul. Ale co to je? To je divný, co to? Ne, ta loď je v tom... v písku. Okej, dobře. Koula, tohle, brambory. Jaj, já nemám skill na to, abych mohl užívat výhodu těch bot. Jsem díky tomu povolejší, fuck. Já vám to dal negativně v prvnit. To je seniárna. Vypadnu. A... mám tady uhlí, jej. To se hodí vždycky. Skvěděci. Tak jo, co tam tady? Tyhle, hnedka raketa. Takže, easy. Tak ale to je level 6, jej. To se může vypadat takhle, ale ten tuto boku. Já jsem se vypnul, protože mě potravuje. Tak je zbytečně velká. Takže. Česka. Bom. Bom. Takže, moc magický kraftáků. Vytvořme postel. Vytvoř mi helikardografickou, vytvoř mi lodičku. A je to hře. A já teď se budu šetřit. Vytvoříme si další krumpel. A lopatku pro zatím. Postel plazu semhle.
No. Dáme si první timelapse, já to tady pročistím. No, tak to by bylo rychlý timelapsík. A... Jo, máme dost vídy. Což je nice. Už na parkouru. Jo, co tě neomezeně? Tohlíno využiju. Výhoda, že tady máme strašně těchhle komných kostek. Což jako já je mám rád, oni jsou fakt jako příjemný materiály na stavbu, takže budem využívat hodně. Takže bude jich využití. Ano. Počkej, to je ten Deep Ocean. Oni fakt zpomaluje, ty jo. OK. No to jsou ty MMO prvky. Těžký biomy prostě. A budou zhoršovat celou hru. A hlavně jste to mohli vidět, jak já jsem těžil. A mě to rychle ničilo ty nástroje. You're not Erta. Já nemám ani skill, ale ne, Erta až takhle. No a tady si ujeme těžíčku. Mám z toho neučit. Tady jdem si rychle udělat krumpa. Au. Co? You are not enough skill to use. Mining 10, combat 10. Ach, jo. Mining 10, combat 10. Ach jo, punch locked. Staty, skilly. Mining mám na 5C. Nebo combat mám na 5C. A mining... Mám na jedničce. Fuck! Budem hodně dlouho na dřevěný krumpáček. Teďka se mi dá mining za chvilku na dvojku teprv. Takže můžu těžit tuhle, můžu těžit tuhle. Dvojka, ježišmarja, tak to bude fakt na dlouho. Úžasný, fakt úžasný. Jo, vlastně. Ten, co je ta zpráva dole píše, to je, že prostě tady nepřežijem. Ale jakoby bude to mi stížený. To je fakt skvělý, jo. Je ten Deep Ocean až takhle velký? OK. No brácha. Ty kakas. Lidi. Hej. Podívejte se na tu mapu a hlavně se podívejte přede mě. Lava! Ne, samozřejmě, všiml jsem si ty masivní fakt v pirátský lodi. Dva haje, bude si nebuď zlá.
slyšel tam to dvakrát pěkný. No, a je čatě. Rychle pryč. Fuj. Rychle domů. To je dungeon. To je dungeon pirátský kód. OK. Když jde se expojím sílu, wow. Wow, to jsem ho zatočil. Delfín. No, krásný, já se jdu vyspat z toho. Moje tričko. Ach jo. Jak je to tam hluboký? No ani zase tak ne. Kelpy, můj oblíbený zdroj jídla ve vodě. Hodně dobrý. Já se ještě... Co to je? Stone Grain, co? Kolik to sakra přidělo to? Crafting 200. A už jak se levelovat. Craft, aspoň crafting. OK, motherfucking great sword. Ale já nemám to pozdat. Jo, to by se ne. On je blbější nástroj, kamen. Já se tím pádem podležím. A ten great sword, to je s tím použem až něco. Nejde večer. Tady je tolik uhlí, to. Tady je tolik uhlí, tyjo, že bych ho vytáhl. Že bychom se šli pojet na tu loď, lidi. Kolik potřebujeme? 8. 5. 6. 7. A 8. Za dlouho bude noc. Za dlouho! OK. Dáme U, tady si uděláme. Z? Ne. Tak, moment. Xeros minimap. New weapon. B. Zakla. Na. Jedna. Takže to nepotřebuji tady vrátit. Akorát si vemu, to bylo nějaký jídlo na healing. Což si vemu to kurve. Už s ním teď. A bylo to málo. OK. Máme ty kalpy. A těch, aby se plně vyjelo, by se museli sežrat tak stát. Prostě toho bude tady hodně. Hlavně můžeme mít ryby. Fajn, vydáme. Hele, ryba.
Wow, ale mi to fakt... Co? Ryba, co přežije Greatsword. Kolik že to ubralo? No tak to je tak na 4 rány. Ach jo, pardon. No jo, plavě hezky výhodný, jo? Mouk, mouk. Letět kam? Lolo, ono to přidává i animace, ale zase. To je zvuk, co se mi nelíbí, a to je hořící malý zombik. Lekterna. To mi bude hrozně moc dole. Je smutný, že to je docela prázdný. Polish Blackstone. Tohle je. A pojď. Aha, tak to bylo rychle. Aha, máme to stabné, když. Tam vrňaj. Což je světlo okolo. Zrejte. Golden Boots. Wow. Jasně, takže... Je strašně hlas ten obor. Honek, tomu bude hrozně, hrozně moc. Čestky. To bude luto vevnitř, ty ve. Shit. Jak se jmenou tyhle, ty já vůbec nemám tučení. Nejsou to ty strejové. Nejsou strýma. A proč máme meč? To je zajímavé. Nic. Vracujeme se zpátky, mi se to nelíbí. A... Jo, aha, potřebuji swimming na 15. Ono to stačí plavat prostě. A endurance na 15, sakra endurance. Zase to znamená zatočil. Nic, já se vyjdu na ryby. Tak to je nějaký... Jsou ale tady iron. K tomu se bych se mohl dokopat. Kde pak seš? Tady pod tím. Já nevím, jestli můžu použít železo ještě. Thank you.
tout copy, copy. What the fuck? Pravidlo číslo jedna. Nikdy you are not skilled to break in a fire or not. Já to věděl. Fajn, ale bude to na mě čekat. No nic, tak já bych to ukončil pro dnešek. A uvidíme se u další produkce. Mějte se.